Krásné středeční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás tady s Artíkem vítáme u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv. A pevně věřím, přátelé, že jste se všichni vyspali do růžova a že půjdeme v jednotném šiku budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl. Začneme u nás. Daň z větru, windfall tax. No, nechce se jim od toho ustupovat. V tomto roce si slibují až 30 miliard. Pokud se nemýlím, tak už teď mají vybráno 17 miliard jenom od ČEZu a tak dále. Víte, tato daň vymyšlená v podstatě Margaret Thatcher v 80. letech měla nějaké své důvody. To znamená, měla tomu státu vykompenzovat to, že ty společnosti jsou vázané na určitý biznis a bez jejich přičinění mají nadměrný zisk. Já moc nemám rád tohleto slovo, protože nadměrný zisk v podstatě neexistuje, nebo neočekávaný zisk. Ovšem, tady je to trošku něco jiného, protože vláda, která nebyla schopná včas zastropovat, na rozdíl od jiných vlád Evropské unii, a ty důsledky tady máme pořád, to je s tou ekonomikou dole, hrubý domácí produkt, stagnace a tak dále, tak nevím, co se teď jako chce kompenzovat. Jo? To znamená, že by to měla zrušit. Od těch bank, no tak těm bankám se to podařilo, protože to bylo jediné, v čem Piráti měli pravdu, že se to mělo udělat v roce 2022, ne následující rok, kdy si banky optimalizovaly ty zisky své, takže to zaplatí kdo? No zaplatí to český daňový poplatník. To jsou naše peníze, přátelé. Takže opět nám je vytáhnou z kapes a přerozdělí si je. No, to je celé, přátelé. O ničem jiném to v podstatě není. Fico se omluvil médiím a opozici, že přežil. Včera bylo zasedání vlády slovenské a po 55 dnech jí předsedal Robert Fico. A musím teda říct, že je pěkně nabroušený na ta média, na opozici, protože ti na ně nenechají nic suchou a my dobře víme, jak se chovali těsně po atentátu, kdy to zlehčovali, bagatelizovali, že jenom postřelený, že vlastně za to oni nemohou, že za to může proruský občan a tak dále. Pak jsme viděli tu pravdu a něco podobného očekávám i u raketových útoků a tak dále, protože já nad tím, přátelé, pořád přemýšlím a říkám si, proč by to dělali den před 75. výročím Severoatlantické aliance a summitu ve Washingtonu. Jo, nezdá se mi to. A nejsem jediný, dokonce i docent Schmutzler vydal prohlášení, že půjde zřejmě o nějaký omyl a tak. No, těžko říct si, přátelé. Já už jsem viděl některá ta videa a důkazy, viděl jsem i tu druhou stranu a upřímně řečeno vůbec nevím, co si o tom mám myslet, přátelé. Tak, jdeme dál. Okamura zakládá s německou AfD frakci v europarlamentu. Vyhlašují boj s islamizací. No, tak to jim držím palce, aby to vydrželo. Něco podobného včera zkusil Andrej Babiš na plénu poslanecké sněmovny a nedopadlo to úplně dobře, protože prohlásil, že se mají chránit vnější hranice na plážích s armádou a s policisty, což je pravda, že se mají domluvit se Severní Afrikou tak, jak to bylo plánováno, to je také pravda, ale jak si, přátelé, vidíme, jak to vypadá, v roce 2015 se prohlásilo wir schaffen das, no a tak toto vypadá, takže já si myslím, že v tom máme, přátelé, celkem všichni jasno, nic se nestane, tato unie nic neudělá, ti lidé, co tam jsou, tak ty mají zájem akorát o svá korítka, o ty své kámoše nadnárodní společnosti a těm to naopak vyhovuje, protože čím větší je mlha, tak tím větší sviňárny můžete dělat, přátelé. Ne, tak my se zaměříme na tady to a mezi tím se pěkně rozkrádají jednotlivé členské státy. Je to krásný. Tak, jinak ještě teda k tomu útoku.
Lipavský si předvolal kvůli pondělnímu útoku na Ukrajinu ruského velvyslance a ten mu sdělil, že zatím stojí Ukrajinci a Lipavský mu prý dal čouda. Jo. No, já bych si nepletl diplomaci s aktivismem. Tady mám trošku obavu, že to tak bude, přátelé. Tak a problém má i francouzský prezident Emmanuel Macron. Čelí totiž sílícímu tlaku, aby zrušil účast dnešní na summitu Severoatlantické aliance, protože několik členů vlády a jejich spojenci se obávají, že prezidentova dvoudenní nepřítomnost ve vlasti zkomplikuje vyjednávání o sestavení vlády po nedělních parlamentních volbách. No já myslím, že to počkám. Já na to navážu. To, co ti ultralevičáci a zelení šílenci slíbili, se prostě nedá splnit. Nedá. Na to nejsou peníze. Francie je extrémně zadlužený stát. A jsem moc zvědavý, jak to po nich budou jejich voliči vymáhat. Dále. Hovoří se o drtivém vítězství levice. Na přepočet hlasů vyhrála Národní fronta. Přes 10 milionů hlasů. O 3 miliony méně měla právě tato frakce. Akorát, že je většinový podílný systém a díky tomu vyhráli oni. Tak, my jsme u těch peněz. Dokázali byste přežít s 16 442 korunami měsíčně? 128 tisíc lidí v České republice musí. To je, prosím pěkně, minimální mzda, očištěná, šílený. Za to se skutečně přežít nedá. Za to se dá takhle. Přežít, jo, přežívat, jo, ale žít teda určitě ne. Není to důstojné a většinou jsou to práce, které ale nutně potřebujeme, takže bychom těm lidem mohli přidat, ne? Když se podíváte třeba na státní sektor a zaměstnance na ministerstvech, tak jejich průměrné platy 58 až 66 tisíc měsíčně, tak to už důstojné je. To by mohl závidět lectví učitel a hlavně i lékaři začínající například. No jo, přátelé, ale ta situace tady je, jaká je a evidentně to nikoho moc jako netrápí. Plechovky v České republice budou zálohované. Výkupní cena 4 koruny. Nesmíte je ale zmačkat, tím je znehodnotíte. No lidi je potom stejně zmačkají, tak to je jako zvláštní. Já si pamatuju, když se v 90. letech vraceli petlahve, tak my jsme si s nima hráli, jsme to hodili na zem a oni skákali nahoru a tenkrát se vykupovali taky poměrně za velké peníze. Tuším, že to byly také 4 koruny, což bylo na tu dobu docela dost peněz. A ekologie především, přátelé, jako s těmi víčky, jak je nemůžete sundat. Jo? To víčko se musí zvlášť recyklovat, protože to je jiný druh plastu než ta samotná láhev, takže s tím je ještě potom více práce, musí se na to zaměstnat víc lidí a to logicky teda ekologičtější není, takže někdy, jak vidíte, tak ten dobrý úmysl se může úplně zmařit. Tak, poučení pro Pietra Fialenku. Britští biznismeni ze City volí levici. Pseudopravicoví konzervativci je tvrdě zklamali. No, tak o tom jsme tady taky několikrát hovořili, jak dopadly v Británii volby, bude taky zajímavé sledovat labouristy, jak budou plnit ty sliby, protože to se také nedá splnit. Ale slibem nezarmoutíš, přátelé. Já myslím, že to známe i od nás a z našich voleb. Tak, Evropská unie zmrazila miliardovou pomoc gruzínské armádě kvůli zhoršení vztahů. Tak to se dalo očekávat. Na druhou stranu nechápu, proč by Evropská unie měla neustále podporovat něčí armádu, kromě té své. A o tom je další zpráva. Jenom 8 zemí neplní ta 2%, my mezi ně taky patříme hrubého domácího produktu, ale spočítali teďko analytici, že nestačí ani ta 2% hrubého domácího produktu na zbrojení a že je potřeba dávat jako třeba Poláci 4% a tak, ale pořád to nemá na Rusy, tam ten podíl je daleko, daleko větší. Každopádně stále ještě nepochopili, že čím více budou dávat různá embarga, zákazy a tak dále, tím více se Rusko přimkne k jiným zemím, daleko větším, s obrovskou ekonomikou, stejně jako má Ruská federace a jedna z takových zemí je Indie. O tom jsem hovořil už včera a tak to prostě je. Nelichotivá bilance reálné mzdy
Čechům, Moravanům a Slezanům klesly za poslední roky nejvíce z celé OECD. No, tak to je, to tady říkám, kupní síla. Jedna věc je, o kolik nás voholil stát na inflaci, a druhá věc je kupní síla, takže celkem je to nějakých 35% za 2,5 roku. To si myslím, že je teda slušné skóre, když se na to člověk podívá. Tak, a ještě se podíváme na chvilku na Slovensko, tam teda se bouří ta média. Po verdiktu slovenského ústavního soudu se politika neuklidila. Naopak, je vyostřenější. Tak oni už neuznávají ani ústavní soud. Vy to podali progresivisté a Čaputová se k tomu přidala. No, tak to dopadlo, tak to musí respektovat, ne? Co teda chtějí respektovat? Kdy budou co respektovat tito lidé, přátelé? Jako jenom jejich pravdu samozřejmě, protože oni neuznávají nic jiného. Oni si myslí, že jsou něco víc, vyšší kasta. Patriciové, my jsme plebejci a nás neuznávají. Letiště v Líních přebírá armáda, zkrátí zletovou dráhu, areál oplotí. Výborná zpráva hlavně pro ty, co lítají ultralightem a podobně, protože to budou moci využívat a jako tady to není nic proti ničemu, přátelé. Tak, co tu máme dál? No, to máme všechno. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.